trenér a určitě mě ta trampolína unese. Určitě, neboj. Tak jo. Trenér, a je tohle v pohodě? Na, dáme fajc na kladině, jo? Kláš! Půjdeme na wipeout? Dáme závod na ninja dráze? Co? Když to zvládne trenér, tak já taky. Nemám den, no. Hele, mami, on je tady, vyfotíš mě s ním? Cože? Neplatím ti trampolinový centrum, aby si se tady fotil s nějakýma youtubáčema. Hej, máš protiskluzový ponožky? Ježíš, nemám a nepotřebuju. Tak jsem si ty protiskluzový ponožky měl vzít. Čau, šťávo, chceš vidět Beko? Tak jo. No tak jo. Jsem tvoje. To si dneska zaskáčeme. Takže to stojí, prosím tě. Oh, to abychom si vzali půjčku v bance. Tak nic. Kámo! Kámo, líta nová jáma mi zase sežrala ponožky. Hej, kámo! Natočíš mi to? Tak, můžeš. No a tady máš stabilizátor obrazu, kdyby se ti klepaly ruce. Tady máš ještě LED světlo, kdyby jsme měli málo světla. A kdyby se klepaly stabilizátor, tak tady máš stativ na něj. Kdyby ti nestačilo světlo, tak tady máš ještě jedno. Já nejsem chobotnice. Tady máš ještě GoPročko na záložní záběr. Tak pojď. Ježíš, ty influenceři. Uhni, teď skáču já. Hele, nezapomínej si dávat přestávky na pití. Na, tady máš trošku. Tak, dík, mami. Kámo, to je strašně vysoko. Já mám akrofobii a taky alergii na parkour. A ještě na Taryho videa. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Wow, to je hustý. Až vyrostu, chci být jako můj trenér. Tady nejsi v hotelu! Marš, 20 angličáků! Ta trampolína vůbec nepruží! Ty trotle! Trampolína je tady! Aha! No nic, neseď mu na kraji té trampolíny! Hele, kámo, nepraskne pode mnou trampolína? Já jsem se svátky tak trošku přibral. No to si děláte srandu! Je zákaz skákání ve dvou na jedné trampolíně! Na trampolínách se nesmí jíst ani pít! Nebo dopadnete takhle. Ale ne, můj mobil! Trenére, spadl mi telefon pod trampolínu! Hej, vysmáhněte moje trampolína! Ježíš, to je hrozný. Uhuhu. Hele, trenére, umíš nějaký double? Ne, neumím. Hej, kámo, ty děcka jsou dneska úplně jetý. To mi nemusíš ani vyprávět, jsou úplně vadný. Au, kámo, mě trefila pružina. Co? A proč se sem jako nemůže? Odgalu, dělej! Nejdu! A kde je napsaný, že se sem nesmí? Prostě se tam nesmí, slez dolů. Nejdu, pojď ty nahoru, dělej. Slez dolů. Ne, nejdu! Tak už doskákej, chci si taky něco skočit. Ale prosím tě, broučku, kdo se stydí, nesmí do trampolínového centra. Buď trošku statečnej, kulíšku. Trenére, počítal jsi někdy, kolik skočíš backflipů za rok? Co je to za blbý otázky? Dej si 10. Dělej pod nějakou bombu, kámo. Jo, jo.
Jsi v pohodě? Jsi skoro chcíp? Kámo, v pohodě, mně nic není. Máš to zaplacený na 2 hodiny, tak si nezlom nohy. Ale ne, já jsem si nevzal protiskluzový ponožky. Honzíku, neskákej tak moc vysoko, nebo si něco zlomíš. Kámo, to vůbec nepruží. Doma na trampošce mi to skáče víc. Hej kámo, proč skáčeš tak nízko? No já se bojím, že bych trefil strop, víš? Hej šéfe, to nevidíš, že tady natáčím celovečerní film? Kámo, sorry, se omlouvám. Tady. Čau, tady Jay. My moc doufáme, že se vám tohle z toho videjko typických keců v trampolínových centrech líbilo a chtěli bychom vás pozvat na naši úplně první společnou akci tady v trampolínovém centru v Říčanech ve Freaksu. Bude se konat 22. dubna od 16 hodin a rovnou bude navazovat na Taryho přespávačku. Přihlásit se můžeš na stránce freaks.cz. Můžeš se těšit na autogramiádu, focení, skákání, natočíme spolu nějaký TikTok videa a... Teď si užijte behind the scenes. Ty vole, stativ hadr, kámo. Počkej, a teď koukejte na ten stativ. Tada! Jsem vymyslel. Hele, multifunkční stativ. To je takový to, když zapomenete doma destičku od stativu. Znáte to? Stává se vám to občas? A sedíš na stativu. Nice. Takhle to dělají chudí youtubeři jako já. Ne, jako já. Kde mám mobil? Ty jsi mi zabavil mobil. Ty furt nadáváš, že mám Android. Kámo, ta trampolína vůbec nepruží. Kámo, ještě. Kámo, ta trampolína vůbec nepruží. Dobře, tak tohle bude behind the scenes, jak tady budeš. Jo, teď už to točím, můžeš. Takhle budu spát. Ne, takhle neumím spát. Co je? Tohle dělat na posteli. Doma. No, divoký sny. No. Moc akční sny. Ne, tak když kámo, seš na poprvním tréninku, tak je to vypadá, že seš po prvním tréninku venku po celý zimě. A prostě skáčeš a děláš. To je vtipný, jak svině. Tak je chrápu. Diva stiva. Ty vole. Jinak, polštář Newfeek objednávejte na enjoythemovement.cz. I v červený barvě. Ano, chudák Newfeek. Chudák. Stává matina, vole, koberce. Máš lítající polštář. Ježíš, bacha. Místo koberce máš lítající polštář. Teď fialová, kámo, šajní jak svině. Fouká na tebe oranžová. To prdele. Fouká na mě zase modrá, zelená. Kámo, co jsi to řek? Teď můžeš. Tak můžem, jo? Jeď. Jak to tady dokola dělá? Hej kámo! Já se tady neudržím. To bolí. Drž! Ty mě taky bojí ramena jak z... Jay leze nahoru na záběr, hele. Vole, mě hrozím kloužou ruce. No je to vtipný pozorovat docela. Takový behind the scenes řekl bych úplně ideální. Pavouček Jay. Bond pavouk. Už jsi tam? Skoro. Skoro už jo. Propletenec Jay. Jo. Kámo, to je hrozně vysoko. Já mám akrofobii a taky alergii na parkour a na tadyho videa. Super, zkus ještě jednou. Co, ještě jednou? Jo. Počkej, já padám. Pejka mi položím ruce. Počkej, potřebuji si prokrvit, odkrvit ho. Kámo.
Tohle mega těžký natáčení. Čum, co on dělá tady? Jak to funguje? Já si odkrvuju hlavu, abych si ji mohl prokrvit znova.